Takže já opět zdravím všechny chovatele králíků. No, protože dnešním tématem tohohle videa bude opět koksidioza. A chtěl bych tady dneska rozebrat nějaký informace, které se mě blbě scháněly. A víš, máme tady vlastně na taháku. Máme tady na taháku, jsou to informace, které jsem si pozbíral v průběhu tohohle roku. Tak jsem si to vždycky průběžně nějak zapisoval, takže já jsem to dal teďka nějak dohromady a zkusím vám povědět pár věcí, jak ta koksidioza vlastně funguje, proč vlastně ty králíci umírají a tak dále. V první řadě se chci věnovat krmným směsím s koksidiostatikama. Tam je potřeba si ujasnit jednu věc, ono se tomu říká koksidiostatika, ale ve skutečnosti ty koksidiostatika jsou antibiotika. Jo, takže jestli se někdo myslí, že máme tady lidi, kteří odmítají třeba kupovat maso, a jo, protože se bojí, že to maso je napíchané antibiotiky, a sám třeba krmí granulema s koksidiostatikama, což jsou ve skutečnosti antibiotika. Jo? Je to druh antibiotik. Jestli se mi nevěříte, tak se potom trošku zabádejte a zjistíte, že tomu tak opravdu je. Dokonce ty antibiotika jsou... No, někde jsem četl nějakou tabulku celou, a to je jedno. Takže, co chci říct, já jsem... V letošním roce jsem tady měl, v létě jsem tady měl vlastně koksidiozu. Přišla ke mně svině jedna. Takže se spolu s koksidiozou jsem objednal i 3 pytle granulí s koksidiostatikama. Pro jistotu prostě, jo? Abych ty mláďata nějakým způsobem ochránil. Granule to byly od sehnoutka. Mají označení KKV, KC, jo, koksidiostatika. V těchto granulích, a já předpokládám, že stejně tomu bude u většiny granulí, se nachází léčivo, čili antibiotikum nebo koksidiostatikum, které se jmenuje robenidine. Tak se to píše. Robenidin. Mě samozřejmě zajímalo, vždycky jsem se totiž... pokládal otázku, jak to s těma antibiotikama v těch chovech vlastně je, jak se mají používat, jo. Antibiotikum je to jako každý jiný a to antibiotikum by se mělo nějakým způsobem střídat. Dejme tomu, jeden rok používám tohle antibiotikum a další rok používám antibiotikum na zcela jiný bázi. Problém je v tom, že my jako drobnochovatelé my tohleto nedokážeme kontrolovat, jo? Protože ty antibiotika používá výrobce granulí a co on tam dá, to je čistě na jeho uvážení a je velkou otázkou, zda to střídá či nestřídá. A ještě je otázka druhá, s čím to střídat, jo? Protože já jsem jiný jakoby antibiotikum do granulí, než je ten robenidine, který se používá jako prevence proti koksidioze, jakoby, nenašel. Takže já se si proklepnu ten robenidin, co se k tomu dalo vůbec sehnat a řeknu vám, jak se tedy věci mají. Takže robenidin je koksidiostatikum, které vyniká tím, že na něj jenom málo vzniká rezistence, což je jakoby pro nás dobrý. Nicméně, tohle je přímo popis toho antibiotika, toho robenidinu. Takže robenidin zpomaluje růst a reprodukční cykly parazitů koksidií. Má se používat buď to přerušovaně, anebo rotačně. To rotačně znamená, že se má střídat s jiným antibiotikem. Třeba v cyklu každý půl rok jiný antibiotikum. Což, jak jsem řekl, je u nás problém
ale je tady použití ještě možnost přerušované. To znamená, že to přerušované používání tohohle přípravku znamená, že třeba půl roku ho používám a na půl roku ho vysazuju. Pokud se ty granule, to koksidiostatikum, bude tedy používat tímto způsobem, že se bude vysazovat třeba na půl roku vždycky, tak vy minimalizujete to, že ve vašem chovu vznikne k tomuto antibiotiku rezistence. Myslím si, že tady ta volba v normálním chovu, který není vyloženě králičí prasečák, když to tak řeknu, tak v normálním chovu je naprosto podle mě možný přes zimu ty koksidiostatika vysazovat. Myslím si, že chov by měl být tak v takové kultuře vedený, aby tady ta možnost tady byla. Přes léto, kdy to období je kritický kvůli vyšším teplotám a možná, že by do tohohle období mohlo spadat i sichravější počasí, ale to si nejsem tak jistý. Já třeba si myslím, že teďka je to úplně v pohodě, přestože je sichravo. Takže prostě přes léto používat granule s koksidiostatikama a přes zimu je prostě vysazovat. Takhle bych to viděl já, kdybych chtěl používat granule s koksidiostatikama. Takhle by to asi fungovalo u mě v chovu. Ten robenidin má však jeden háček. Robenidin potlačuje koksidie a koksidií, co se týká střevních koksidií, je více jak 10 druhů. Problém je v tom, že jeden druh koksidií, který se jmenuje Eimeria sp. E. coli, docela odolává, tady ta, konkrétně tento druh koksidií, docela dobře odolává robenidinu, jo? Čili těch devět druhů koksidií, nebo kolik jich je dohromady, já nevím, a teď to říkám jenom tak odvoká, 9 druhů prostě potlačuje jejich růst a reprodukční cykly, ale u koksidií rodů Eimeria sp. E. coli, tam s tím má nějaký problémy. A teďka se podržte, jo. Hlavní příčinou úmrtnosti králíků je přemnožení právě tady toho druhu koksidií rodu Eimeria sp. E. coli. Tam jde o to, že pokud se přemnoží v organismu králíka koksidie, a teďka myslím všech těch x druhů, tak v důsledku toho, že tam má přemnožení tady těch parazitů, tak se zvyšuje pH ve střevech. Co znamená, když řeknu, že se zvyšuje pH ve střevech? To znamená to, že ve středech vzniká jakési zásadité prostředí. Čili ne kyselé, ale zásadité prostředí, než je norma. V důsledku těch koksidí, jo? Oni tedy zvyšují pH, čili zvyšují tu zásaditost. A když je zvýšené toto zásadité prostředí ve střevech, tak to umožňuje množení právě tadyhle toho druhu Eimeria sp. Coli, která je pro ty králíky prostě smrtelná. Jo, tak tohle to je ten mechanismus. A teďka, když už víme, že ve střevech záleží, jaká je kyselost střev, respektive jestliže jsou střeva příliš, prostředí ve střevech příliš zásadité, tak se nám tam začnou tedy přemnožovat koksidie toho druhu, který jsou smrtelný pro králíka. A teďka jdeme k těm babským radám, jo. Asi znáte přípravky, jako je acidomit. Já nevím, kolik acidomit stojí, jo, a nevím teďka z hlavy ani, kolik se ho podává do vody.
Ale acidomid je prakticky založený na tom, že on snižuje pH ve střevech, čili okyseluje tu střevní mikroflóru, okyseluje, čímž tedy vlastně napomáhá bránit množení koksidí toho rodu E. coli Eimeria. Jo. Tohle dělá acidomid. V acidomidu je kromě různých kyselin je také nějaký vitamíny a blablabla. Řeknu to takhle. Jo. Ten výrobce, když už něco prodává, tak aby to prodal, tak on tam musí napsat nějaký pěkný věci. Čili je to logický už jenom. Já neříkám, že to tam není, ale říkám, že když chci dobře prodat ocet, tak tam na to aspoň něco napíšu. Jako jo. Protože teď jsem se dostal k tomu octu. Jo. Dřív, já když jsem byl ještě mladý, tak to bylo běžný, lidi to běžně znali, tak se prostě podával králíkům do vody ocet. Já jsem ho podával také, celý loňský rok jsem podával králíkům ocet v poměru jeden velký panák na 10 litrů vody a rozléval jsem to prakticky nic jiného u mě králíci nepili. Bez rozdílu, jestli to je samice s mladejma, bez mladých, nebo březí samice, nebo bez rozdílu. Všichni králíci to dostávali. Dostávali vodu, kde byl ocet v poměru, ještě jednou opakuju, jeden velký panák na 10 litrů vody. A upřímně řečeno, panáky jsem dával ze začátku a pak už jsem to tam lil prostě od voka. S tím, že lepší víc než míň. Jo. Králíkům to absolutně nevadí. Za celou dobu, co já jsem tohleto používal, se mi teda koksidióza nevyskytla. Jo. A řeknu vám to takhle. Jo. Někdy začátkem tohohle jara jsem ocet z nějakého důvodu prostě vysadil. Já nevím proč. Prostě jsem ho vysadil. A ještě jsem si říkal, že teďka se mi už blíží jakoby letní období, je potřeba ten ocet tam dávat. Jo. A to víte, že jsem se nedokopal k tomu tam ten ocet nalejt. A vlastně celý vodyjara, celý léto až do teďka prostě já jedu už bez octa. A říkal jsem si už tehdy, když se mi tady vyskytla ta koksidióza, že jo, možná, že to může být i díky tomu, jo, že možná, že kdybych ten ocet používal, tak by se mi to třeba nerozjelo. Ale kdo ví, jo, to už teďka prostě nikdo neví a nikdo to nezjistí. Takže teďka už víme, proč se ten ocet používá. Jo. My potřebujeme udržovat to pH střev u těch králíků na nižší úrovni a přesně tadyhle to je ten důvod, proč se používá ocet, protože ocet sám o sobě, on nelikviduje, on nezničí koksidie, jo? On je neničí. Toho já jsem si byl vědom a proto jsem si vždycky jakoby lámal hlavu s tím, proč ten ocet, když ten ocet vlastně koksidie neničí, jo? On, ocet funguje jako dezinfekce, jo? Vy s tím můžete umýt prostě misky a tohle, většinu bakterií to zničí, ale koksidie ne, nebo respektive zárodky těch koksidií, ty ocysty, nebo jak se jim říká, který se vyměšují spolu s trusem, tak ty ocet nezničí, alespoň ne v ocet v té koncentraci, jaký ho používáme v té vodě. Takže zásada je v tom, prostě celý ten fígl je v tom, že on okyselí to prostředí těch střev a v tom kyselém prostředí se špatně daří koksidím. To je prostě celá zásada. Špatně se jim daří. Tak když jsem u toho octu, tak od jednoho ukrajinského chovatele, který je vyučený, nebo nevím, jestli říkám správně, je to zkrátka, má veterinářský učiliště nějaký za sebou a má takový středně velký nebo středně malý, prostě takový domácí chov králíků. A ten se podělil tím, že on používá
jako prevenci proti koksidioze míchá do napájecí vody. Do napájecí vody kyselinu mravenčí a kyselinu octovou. A teďka ty kyseliny jsou myšleny teďka jakoby ostrý, čili ta kyselina mravenčí i ta kyselina octová se pohybuje někde k 90%, jo? K 90%. Ty kyseliny se dají normálně koupit. Litrová láhev, já nevím, kyseliny mravenčí v okolo 150 korun no do 200 a kyselina octová asi stovka taky do 200, jo, dejme tomu, tyto dvě kyseliny. Poměr, v jakým to míchá, tyto ostré kyseliny, já to schválně říkám, jo, je potřeba už si tady vzít prostě ideálně rukavice a brýle, protože kdyby vám to šplejchlo, já nevím, do oka, tak budete mít problém, jo. Co se týká ta kyselina mravenčí na ruce, prostě štípe jenom, jo. Jinak jako neubližuje, ale štípe, takže na to pozor. A míchá to v poměru tady. Na 100 litrů vody 20 ml kyseliny mravenčí a 10 ml kyseliny octové. To si zapište, jo. Ještě to zopakuju jednou. Na 100 litrů vody se míchá poměr 20 ml kyseliny mravenčí a 10 ml kyseliny octové. Pokud to převedeme na 10 litrů, tak 2 ml kyseliny mravenčí a 1 ml kyseliny octové. A tadyhle ten mix, tím vlastně dostanete acidomid bez vitamínů a bez těch ostatních blbostí, co tam jsou, který Bůh ví vůbec, jestli k něčemu jsou. Podle mě nejsou k ničemu tam. Většinou pokud jestli krmíte nějakýma granulema, tak ty vitamíny ten králík už dostane z těch granulí. Jo. Něco jiného je, jestli králíkovi dáte jenom trávu nebo seno, tak tam je otázka, jestli tam má nějaký vitamíny. Tam to třeba bodne. Na západě ve Velkochovech se právě zabývají tím, že ten robenidin nezaručuje nikterak 100% účinnost, co se týká ochrany králíků před úmrtím z koksidiozy. Jo, je to prostě z toho důvodu, že on špatně funguje proti koksidiím rodu E. coli. A snaží se ho vlastně nahradit různýma přírodníma látkama. A teďka jdeme tedy k těm přírodním věcem. Kromě toho octa, ten je taky přírodní, ještě kdyby někoho zajímalo, někdo se mě ptá, jestli když dává ten ocet, jaký ocet, jestli jablečný je. Prdlej, jsi jablečnej, ten si Deďáku, nech toho, vypadní. Jablečnej, ten si chlastejte vy doma sami, jo. Ale králíkům dávejte normální ocet prostě. Normální ten lihový ocet, nebo jak se mu říká, ten destilovaný. Tam jde prostě o to okyselení, o nic jiného nejde. Takže jiné přípravky, teďka jsme u těch jiných přípravků, kterýma se snaží nahradit tadyhle ty syntetické přípravky, ty syntetické antibiotika. Čili teďka se budeme bavit o přírodních antibioticích. Takže oni mají vyzkoušeno, že oni tvrdí, já jsem četl studii totiž na tohle téma. Oni tvrdí, že když používali vyčenec, což je nějaká bylina, vyčenec plus česnek, případně česnek a oregano, nebo všechny tyto tři věci, to si prostě zapište za uši. Vyčenec, česnek a oregano. Tohle to dávali jako přídavek, tyto byliny dávali jako přídavek do krmných směsí,
a tady tím měli údajně lepší výsledky než pouze Tak, oregano plus česnek mají lepší účinek než preparát Bicox. Srovnávali to tam s Bicoxem. Tak, jinak, takový ty babský rady, co funguje všechno jako prevence proti koksidioze. Tak, vyčenec, když budete míchat s česnekem nebo česnek a oregano, anebo třeba i všechno zvlášť, tak to funguje jako preventivní doplňky stravy, které zlepšují tu mikroflóru v tom střevním traktu. Spolu, když budete používat ještě ocet, tak musíte být vychechtaný. Tak dále. Jsou doporučovány látky, které se nazývají taniny, anebo se jim říká také třísloviny. Tyhle ty látky se nacházejí ve větvičkách stromů, jako je třeba dub, ale i jehličnatý stromy, je toho moře. Jo, to si zjistěte. Prakticky stačí prostě, když máte někde nějaký dostatek nějakých stromů, kterým můžete štípat větve a budete dávat králíkům, tak oni z toho dostávají jakoby látky, právě ty třísloviny nebo ty taniny, a ty jakoby taky zlepšují tu střevní mikroflóru, že to jakoby potlačuje koksidiózu. Co se týká česneku, jo? Když si najdete sušený česnek pro zvířata, možná, že se prodává taky granulovaný česnek pro zvířata, ale já jsem si našel na netu sušený česnek. Tam vyloženě nejsou psaný králici, ale já vím, že někteří němečtí chovatelé takhle ten sušený česnek opravdu používají, přidávají ho prostě v nějakém menším množství spolu s granulema do krmiva a přidávají to tam taky, prostě, jo, z důvodu jakoby prevence proti koksidioze. Až později já jsem zjistil, že ten česnek je dobrý míchat ještě s tím orgánem, případně s tím výčencem. Jo. Čili já to mám z více jakoby zdrojů, tohleto zjištěné, co vám říkám. Jo. Teďka to tady snažím se dát nějak dokupy, z toho nějakou užitečnou informaci pro vás. Co se týká toho orgána, tak pozor, jo. Používají pro králíky, používají do vody, dávají do vody malé množství, řádově kapky oregánového oleje. Oregánový olej se přidává do napájecí vody. Když dáte oregánový olej do napájecí vody, podle toho zdroje, kde já jsem to zjistil, tak ono to ještě zabraňuje zelenání té vody. Ta voda zkrátka na sluníčku nezelená, což je další výhoda. Jo? Pokud třeba používáte nějaký rozvod vody, takže když tam dáte, já nevím, pár kapek toho oregánového oleje, tak to pomůže ještě proti tady tomu problému, že to nezarůstá potom. Bylo tam upozornění tady u té informace, že se nemá používat čistý esenciální oregánový olej. Že jsou tyhle ty oleje, které se mají používat, jsou asi značené jako krmné a vodní oleje. Tyto oleje, které se používají do té napájecí vody, jsou extrémně zředěné. Byla tam uvedena hodnota nějakých zhruba 10% do vody či do krmiva. Že se přidává prakticky po kapkách. Takže pozor na to, já nevím, jak to přesně jakoby účinkuje v tom organismu toho králíka, ale bylo to tam vyloženě takhle psaný s tímhletím upozorněním, ten oregánový olej po kapkách.
Takže tohle to je asi všechno, co jsem vám chtěl hlavně říci, co se týká. Tak a málem bych ještě zapomněl na jedno preventivní opatření proti koksidióze. Už jsem toho tady napovídal moc, tak jenom krátce. Tím opatřením je pohyb. Pokud má králík pohyb, tak se ho prakticky koksidióza ani netýká. Já se teďka nebudu bavit o pohybu někde na hnojišti. Jo? Bývá to tak, nebo dřív to tak bývávalo, já to pamatuju, já vím, u nás, jak to bývávalo s králíkama, bylo udělané ve chlívku, kde normálně bydlelo prase, tak když prase nebylo, tak se tam dodělalo zábradlí, jenom zábrana nějaká a ubytovali se tam přebyteční králici, kteří se nevešli do králíkárny a ty, co měli štěstí a nechcípli, tak se sežrali. Jo. Půlka z nich měla koksidiózu, tenkrát já hodně pamatuju, hodně jsme mývali koksidiózu na játrech, hodně moc. Jo. Jaterní koksidiózu, to bylo běžný, u nás to bylo rok co rok byla jaterní koksidióza. Takže nemyslím pohyb na hnojišti, ale myslím prostě pohyb tomu králíkům, no nejenom králíkům, i lidem, i jakýmkoliv zvířeti, pohyb prospívá, jo. Pokud víte sami, že pokud jste třeba nemocný a pár dnů ležíte bez nějakého pohybu na posteli, tak pak bývají zácpy a u těch králíků je to samozřejmě naprosto stejný. Čili ten pohyb tím, že se pohybují vlastně ty střeva nebo ty svalstva kolem střev, prostě že tam je ten pohyb, tak ten hodně napomáhá jako prevence i proti té koksidióze. Jo. Většinou takový králici nemají problém a proto vlastně nedávno jsem sem dával video, kde jedna paní z Ukrajiny vlastně chovala králíky prakticky ve výběhu, jo. Takže tam nezmínila tam nějaký problémy s koksidiózou, jo. To je o tom, že tam ty králice měly dostatek pohybu, čerstvý vzduch, pohyb, na hovnech nebyly. Prostě musím uznat, že jistý výhody u takového uchovnění králíků jistě jsou, jo. Stálo by za to odzkoušet tady nějaký experiment, ale já teďka takovýhle experimenty dělat nemůžu. Takže pohyb, jo. Zase se to týká, příliš malý kotec se rovná příliš málo pohybu a chce to dodržovat ty normy, no, na ty kotce. Když má králík hodně pohybu a my ho chceme, z něho chceme mít maso, tak je to taky špatně, jo. Pokud máme králíky pro jiný účel, prostě na králíky na uchovnění, tak tam je dobrý, aby ten pohyb nějaký ten králík měl. Takže jo, tohle už je snad všechno, co se týká, co jsem zapomněl a já udělám teďka střih a jedeme dál. A dále to můžem ukončit trošku humorně. Co používají v Rusku, jo? Teď se budete smát, já se tomu směju vždycky. Oni používají proti koksidióze vodku. Normálně tráví králíky vodkou. Nevím, v jakém poměru do vody přidávají vodku. Nedělejte to, jo. Alkohol je jed. Dokonce v jedné knížce jsem četl, že lze alkoholem králíky i usmrcovat, jo. A že prý mají pak lepší maso ještě. Což nevím. Nikdy jsem to neskoušel. Takže bacha na to, jo. Někteří, jakoby Rusové, no samozřejmě, když někdo doporučuje, že léčí doma králíky vodkou, tak mu to asi funguje, jo. Asi mu nechcípnou ty králice, ale já říkám, abych se tomu vyhnul. A pak ještě tam používají nějaký jody, jo. Přidávají jod, je taky jakoby jodová tinktura, jakoby je vlastně nějaká dezinfekční látka,
taková, mám dojem, že žlutý barvy, používá se to normálně v lékařství na dezinfekci ran, jo, když vám to vždycky potřebuji, já myslím, že to je ono, tak je to takový do žluta. Tak tadyhle to, ten jod přidávají do vody taky, jo, zhruba ve stejném poměru, jako my dáváme ten ocet. Ale zase, jo, všichni tvrdí, že to je opravdu pouze prevence, nic než prevence. A pokud už tam je jakoby koksidioza rozjetá, tak že už to ničemu nepomáhá. Za mě osobně, já bych se tomu taky vyhnul, to, pro mě je to taková, já bych se tady tím nezabýval, tady tím ruským stylem. To jsou takový rady Babi Jagy, jo, pozor na ně. Takže to je jenom na závěr pro zasmání. Ta vodka mi prostě pobavila, takže to vám jenom tady říkám, jenom jako zajímavost. Jinak samozřejmě všechny tyhle ty věci, o kterých jsem se tady dneska bavil v tom videu, tak to je až ty jsou až druhořadý. Jo. V první řadě jako prevence před koksidiozou je čistit kotce, pokud nejsou samočistící, tak nejdéle v týdenních intervalech čistit kotce, protože jakmile uvádí se, že jakmile tam jsou bobky starší jak týden, tak v těch bobkách ty ocysty jakoby dozrávají. Ocysty koksidí dozrávají a když je králík pozře, tak má potom problém. Jo? Ale pozor, jo? Taky jsem slyšel, že ta doba není týden, ale pouze 3 dny. Jo? Ale ono asi taky záleží od počasí, jo? Jaký jsou tepelné podmínky. Jo? Jako zajímavost, ty zárodky koksidí zase ničí čpavek. Jo? Jenže co se týká čpavků, ten v králíkárně nefunguje. On králík, když se vychčuje, tak to prochčuje po destýlku, moč odteče stejně pryč. Jo? Ty králíkárny jsou stavěný se šikmou podlahou, takže moč stejně odteče. Takže na to se nedá, na nějaký čpavek se nedá. Jakoby, navíc pro králík z toho má problémy, že? S čpavkou. Takže za prvý, čistota těch koců nejdéle v intervalu jednou týdně čistit. Za druhý, a já si myslím, že to, co říkám jako za druhý, by mělo být vůbec na prvním místě, je kvalita napájecí vody. Jo. Prostě nedopustte toho, co jsem dopustil já letos v létě, proto se mi tady rozjela koksidioza, že se mi králíčci mohli máchat. Prostě mohli mě líst do misky s vodou. Z toho se mi to tady rozneslo celý. Jo. Jeden králíček měl problém zažívací, měl na prdelce na tlapičkách trus, vlez si do vody, pak do žrádla. V ostatní králici se taky lízli, jak jednoho, tak druhýho. A bylo to raz, dva, koksidioza, raz, dva, se takhle rozjede. Jakmile polknou ty cysty, který už jsou jakoby jeden, který vyšly vlastně králíkovi spolu s bobkem ven, jakmile tu znova pozřou tu cystu, je to v prdeli, jo, potom s koksidiozou. Takže v první řadě je potřeba jako preventivní opatření ta hygiena vody, hygiena koců a všechny tadyhle ty přípravky, včetně těch koksidiostatik, jakoby těch antibiotik syntetických v krmivu a všechno ostatní, to je prostě už jenom jakoby druhý v řadě. První je ta hygiena. Pokud uděláte dobrou hygienu, tak to, co je v té druhé řadě, pak vás nemusí už ani tolik zajímat. To je ode mě všechno. Mějte se pěkně a ať vám dopou králíci a koksidioza, ať se vám vyhne.